Buďte pozdraveni, mé jméno je Sven a tomu další videa, tenkrát opět videa ze hry Crusader Kings 2 v naší Paradox Grand Campaign. Tak, tak jako v minulých dílech jsme se zúčastnili, jak se tomu říká, křižácký výpravy proti Maďarsku, jenomže ten hajzl papež nám to nedal, ačkoliv jsme byli ty, kteří nejvíc přispěli k té výhře, dal to Chorvatům, takže vlastně celý Chorvatsko je teď nad vládou tady toho. Opět se furt se tady mění tahle tata, teď je z toho Bosna zase, předtím se to taky bylo něco jiného. A vlastně to furt jeden týpek, což je jenom hrabě, což je překvapivý. On teoreticky by mohl, já nevím, udělat z toho království, nebo aspoň nějaký vévodství by si tam mohl udělat. A mohl by, dejme tomu, i vyhlásit trochu nezávislost, jakože, ale očividně ne. Takže, jako ten král by měl co nejrychlejší to sundat, to by tam nalezli. Jo, Rise of the Shia. Jako the Schism, Schismus asi... jakoby k... Jo, to je takový to, jak máte... Sunita a Shiteista, no. To je pohled na toho Mohameda, snad myslím. No, já se to nějak moc nechci to, ale myslím, že to znamená něco takového. No, tak jakoby srdcem islámu a datuje se zpátky do původních dní. Většina sunitů, no, islamistů mají hodně dlouhou... Ne, aha, hodně dlouho perzekuovali následovníky Alího, ty šitejsty, no, šias... To se moc nedá přeložit toho slovo, taky jako divný. A jako nutili je k schovávání. Partizáni ale jeho koukají prostě jak jeho descendants, ty bro. To je nějaký moc složitý na mě. To fakt nevím, co znamená. No prostě nějak asi hledají jeho vůdcovství, ale jsou nuceni jakoby udržovat svoje jakoby dědictví, no spíš jakoby ty svoje, tu svoji národnost, no spíš ty svoje, takhle, ty svoje předky v tajemství. Šíjové prostě mobilizují, no nyní šíjové mobilizují svoji sílu za chlapcem, který nárokuje, že Alího právoplatný dědic a imám, nevím. Ostatní islamističtí juristé si nárokují, že ten chlapec je jako podvodník, fake takzvaný. Ale jeho následovníků, no pro jeho následovník je to osoba, na kterou hodně dlouho čekali a jako přidávají se prostě pod jeho stavy. A to je ono. Wow. To je ten Balbán, jo. A vy jste šijas. Suny? Jste Suny? Co kecáte? A možná, že to náboženství se tady nějak jenom šíří. Zdeňka, a jo. Sunni... Nestorian... Jo, I gave her a good tumble, teď se milujeme. Moje vnučka je není ta a... Vezme si Kaisera. No, jako, nevím. Jo, Glorious King Ondřej, jasný. Tak, nedělej mu děti, prosím. Bylo by to peckový, kdyby mu neudělal. On nemá vůbec špatný tedy. To je někdy jemen, že mu pro nějaký udělá, on ne. Son was born to Prince Vartislav. Karel, no jo. No jasný, jo. Tenhle ten zatím není dobrý ani špatný Jota. Nevím, jestli Ota je přímo český jméno. Spíš německý. I když samozřejmě jako přemysl Otakar, že jo, Otakar, Ota.
to právě přijeli z Německa, aby se to zdálo líp těm těm. O, záleží, jak kdy. Ty Hynek už má vousy. Frajer. To je frajer teda. No, ale jako dobrý skill má, jako to se musí nechat. Tak není nějaký lepší, není. Stuart možná, ne. Jo, on se chce stát dědicem něčeho. OK. Spymaster ale může mít lepšího, dobrý. Když studovat technologie do Rómy. Ano, hele, dokonce, tyjo, Gerhard 20, ty vado, ale ten je nedopalej. To je opravdu něco, 22, 26, teď máme super advisory. Ještě, že slouží nám a ne císaři. Jo, ono i jako hodně lidí říká, že je teda lepší kontrolovat menší skupinu, dejme tomu i těch větších vazalů, jo. Ale já si myslím, že to úplně pravda není. Jakoby je to pravda, no, ale zase, když se pak zbouřej, tak ty jejich menší vazalové, jakoby slouží jim se taky zbouřej. Takže potom můžete mít, jo, kdybyste měli prostě vy jenom třeba Prahu a zbytek by bylo prostě nějakých vazalů velkých a to by to rozdělení ještě mezi další, tak to nemáte vlastně žádnou autoritu, protože oni se proti vám zbouřej a vy nebudete mít nikoho lojálního. No. Ten teda vydržel, co? Aspoň 18 nebo 19, to je fajn. To jako je taky dobrý. Jo, na co on umřel? Možná při porodu, ne? Se většinou děje. A nebo bylo prostě nemocná, koupa. Aha, nějaký ty. Ježišmarja. Syn. Jo, hele, to je můj bastard. Aleš. OK, necháme Aleše. Legitimizovaného nebudu. Ale jako udělám z něj, jako oznámím ho, prostě, no. Jo, je pomalej. Dobře, no. Ale tady tě ožením s touhle holkou a... Aha, dobrý. Co chceš? Kante palec. Jenom jsem na Facebookíku. S tím já bohužel nic nemůžu udělat, nebudu přerušovat nahrávání, aspoň dotečím toho videa. Já si myslím, že vím, kdo to je, ale... Ale teď to nebudu hrotit. Tak, jestli to bude moc spamovat, tak asi budu muset dokončit video. Džihad na Mezopotámii, to nás nezajímá. Možná, že ne. Jeruzalemská revolta. Ty Ogier moudrý. Futvarnou, už tu nevládnou černoši. Ale zase budou. Zajímavý. Jo no, tak. Ty Švédsko. Ou, to se ale docela zvětšilo. Karelia se rozdělila hodně. No a tak Golden Horde, tady to se zase uvolnilo, ten jají, který je furt, očividně, to vám přeju. 41 spojenců. Joha, on má spojence Vilka na to, ono se Golden Horde nechce bojovat proti ním, no, pochopitelně, že jo. No ale proti Golden Horde budeme muset rychle něco udělat, tak jakmile budeme hrát za tu. Jakmile budeme hrát Evropu, protože... Jako, jestli se nerozdělej, pravděpodobně jo, protože ve stavu, jakým jsou, se asi rozdělej, jo, a, nebo rozpadnou nějakým způsobem, ale... Furt by to mohlo být nebezpečný. Když si mohl nárokovat něco... Holy Roman War, Lower Silesia. Aha. Mohli bychom jít proti Polákům, ale ne, budeme stát doma, jako vždycky. 10 000 dokonce. To jsou jenom od nás je 10 000. Si nic nedostaneš, salzburský idiote. Tak si myslí, ne? Že by měl být Duke. To teda. Bozislava Naiv Pízer. OK. Bozislava to je vnučka. Dobře.
A my tě prodáme, teda neprodáme, my tě, víš, Normandie, Polsko, ale Brabantsko. Jo, no, to mi 65. No, proč ne, ještě tak se vrátíš. A co, pochybuju, že, ještě už zase, pochybuju, že mu dělá děti, ale tak. Jedna je náhoda, dvě je shoda náhod, tři jsou úmysl, takže ještě bude třetí a... On chce titul, jo. Přemyslit. Já nechtěl jsem nemáhnout manželku a nemůžu si titul? Peš do kostela, more. Sorry, ale bude to tady. Když já jsem někde... Bruč. Aha. Hezký, taky to je jako fakt. Ježiš, ale proč volíme ty jeho následovníky, to je tak idiotský. Hele. Tak. Umřel. Překonal jsem Kristův věk 59 a nastoupil král Hynek. Long live the king, jak se říká. Tak. Co to pro nás znamená? Znamená to, že jako naše území se pravděpodobně nějak rozšířilo, to se rozšíří až potom, ale zvolíme si ambici. Ambice je, že... Aha, narodil se sdírat. Tak, já bych chtěl zlepšit diplomaci, prosím pěkně. Tak, chtěl bych si tady nastolit pořádek ve svých counselors. Stewarda bych to chtěl lepší, mohl bych si ho dělat sám, ale by to asi lepší. Tak, dobrý. Tak, ty půjdeš dělat tady to, ty půjdeš... I když počkat, já jsem zase blbej. A jo, má nás docela rád, tak je to cajk. Ty pojď sem, ty pojď sem, jak nás má rád císař. Úplně jako ne, tak hele. Pojď kajzře blbej. Tak. Mám se nějaký nároky, Oldenburg, jo, ne. Kontradžer, co aby jsme mohli... Jo, my jsme mu nabídli, aby ukončil... Ukončil toto, kdo ukončil, ho sundám. Mám vlastně facku a půjde. No, ota je content. To je OK, docela, no. Není to jako nejlepší, ale dejme tomu, že bych to přežil. Budeme podporovat vévodu Siegfrieda z Holandska. No a tady bychom mohli... ne. Mohli bychom tady Jana. Ale... Dáme, hele, schválně, dáme to podle ranku, jo. Můžeme Horní Burgundsko získat, anebo... A to je Draslavic, to není Přemyslit. Takže Honzu... Ne, tak já hodím zatím otcu, když tak to pak změníme. Tak, hele, holka. Teď tě bude učit. Můžu to... Co to je? Tak, dobrý. Teď tě bude učit nějaký tadyhle... Nemůže, jo. Kde ty seš? Ne, tebe nebude učit nějaký Germán, blbej. A proč jsi Germán? Nebudeš Germán. Bude tě učit tadyhle Vratislav. Já tě zabiju, ženo. Valpurga. Fuj. Ošklivé jméno. Mohl bych jí zabít, ale. Jo, budu stěhovat tvoj. No, v tom případě nebudu mít na trůně Němce, takže promiň o to, ale ty nebudeš můj dědic. Takže můj dědic bude... Pravděpodobně můj... Já ani nevím, tyjo, jak jsem s ním spřízněný, ale asi se tam dá. Mohl by nás Zírada. Můj bratr. Můj bratr není špatný úplně. Ne, tak hele, tak zatím Honza bude můj následovník. Protože když připojíme jeho, tak dostaneme...
A tady si když tak můžu obnovit ten, to, ten, jak se tomu říká. Co on umřel? Wow, byl docela rychlý. A kdo tam teď vládne, proboha? Smil of Pomerania. Je smilstvoj. To můžu jmenovat? Nemůžu. Jitka královna Polska. Tak zatím bude zdírat teda, no. Ale on taky nebude Němec, že? Zdírat, tak počkej, ale. Můžu ho nějak, já nevím. Já mu můžu dát ale titul v Čechách. Nemůžu. Řelení se mnou neví. Bože. Bože. Činil si ho proto, ale nepochopím nikdy. Se musím zvolit nějakého pořádného dědice, bože. Chce, abych mohl udělat? A to by bylo ale dobrý nápad. Potřebuji ještě 55 dní, ale... Už asi víte, co? Protože já nechci nějakýho Němce. Tady jsem to podělal tím, že nemám ty děti já jakoby u sebe. No. Chápu, děti by měly být se svojí matkou, to určitě, ale ne, když se jedná o tohle. Tak počkat. Jak já to udělám? Já musím mít 55, to chvíli budu mít. Tebe hodím, aby si zlepšil vztahy s papíkem. Holy father. Ty varo. 30, 40 tisíc nějakých. Skoro pade. Ty varo, to je fakt. Vzhledem k tomu, že 10 tisíc jsou dokonce ode mě, tak jsme docela jako podstatná síla hry. Když oni vlastně by se ty muži asi ke mně přičetli, kdyby já jsem si vyhlásil tu nezávislost, no. Tak to by se dalo s těma počítat, no. Furt to není nic moc. Independence nějaká, ty. Lower crown, který to by jsem se ale sem mohl přijat, třeba se přijat víc lidí. 58 hned se mnou, borci. Tak uvidíme, třeba se tam ještě někdo přidá. Snad to bude. Přemysl slaný můžeme zabít. Jako, Nárokovat si hr. Posou Bamberg. Imprisoned, jo, Všebor Piast, nějaký Piastovci. Jo, tady už to berou. Ty ale on mi asi bude chtít vzít. No, tak on vezme jednotu, tak to nebude moc dávat dežur claim na Slezsko. Co já podívám? County of Upper Silesia, tak? A ono to má Duchy of Silesia? Jo, hele, u něj už to dobyle. Je, dostal jsem diplomaci jen tak jako spleku. Libuše, moje něco, nevím. Tak, hele, mám 50, mám, tak ahoj, už tě nikdy nechci vidět, čau, ahoj. Nevím, co to znamená. Consanguinity. Je zjímavé, co dělají tyhle ty čísla, jestli je to nějaký random, něco takového. Tak, hele. Ještě a děvčata, teď si vezmu nějakou, která třeba nic neto, ale bude moje. mohl bych tady tu, ale tady zase bude asi problém s svojí, bože. Při nejlepším by to chtěl fakt ten Midastáč. Dáme, schválně to dáme podle toho, protože ty většinou budou mít tenhle ten trade, který já chci. A tím je co nejmíň, ale už jsou ve věku, kdy můžou... Třeba tady to...
Perez, no. Marca by byly trejty, mám jeda stáčt. Proč ne? Tohle, ona je genium, stále to hustý. To a kdybych dal tuhle, myslíte, že by mi to taky dal strong děti? Asi by se ta šance zvýšila, to je pravda. No, dáme tu, tady tu, to si splní sen, že jo. Já dostanu nějakou prestiž navíc a ještě dostanu víc prestiže navíc. Pajety teda nemám moc, ale tak snad se to nějak zvedne potom. Tak, Muňadora. Moc mě nemá ráda, protože jsem... to, co? No, jak short train, to se zlepší. Tohle to je nějaký divný, už mi to štve, jak to myš tak divně. Hi, Almondr, a ještě ti dáme dáreček, ať ti mám nás, máš ještě víc radši. Tak. Nejlepší bylo, kdyby se zamilovali, to by bylo úplně perfektní. Počkej, tak to tady County of Argan. My ten. Kde je dědic? Aleramici. To nevím, jak jsem já s tím spojený, ale očivně nějak. Nějak jsem, tak to je jedno. To Srbsko, Srbsko je úplně, kdyby nemělo být tady, tady by mělo být Srbsko. Belgrade, co? A oni na to očivně nemají koule, aby ho sundali. Si trochu víc sjednotili to Srbsko. A teď koukám. Islamista, opět. Nějaký to hadrá ještě hustou. Rusáci jsou to, ale Arpádovci a ještě ke všemu jsou to islamisti. Jaká kombinace tří věcí, které moc nejdou dohromady, ale... OK, no, nebudeme se jim divit úplně, že jo? Tak. Tak jo. Tak. Hlavně nemám mamí rád, protože jsem se rozvedl, to je pochopitelný. Jo. Já myslím, že kdybych mu chtěl poslat dárek. Pro boha. Tak vidíte to? Nějaký úplně postižený. On brání Řím. O. Oh. Před Benátkama. Oh. Nechtěl bych. 2600, protože on má prostě takový cash sám, že prostě, že on dostává, že jo, peníze od těch církevních hodnostářů, jo, když se podíváte. Tady ukážu ve vazalech. Tady máte, komu oni platí, jo. Víc, tady mě neplatí žádný šlechtic dokonce. Hajzl. Mohl bych zvednout feudální daně. By se to mi hodně zvýšilo příjem. Ale naštvalo by to šlechtu, ale necháme je, nebudeme prudit radši. Takovou autoritu nemáme. A změnit ji nemůžeme, protože nejsme císař. A Duke Siegfried. Díky mému hlasu se to přesune do rukou Gerův. No, prostě nějaký Holanděnů. Stuart. Tak tam radši dáme Václava, jo, bráchu. No, ale super. Ten možný dědic je na cestě. Že já tam fakt nechci Němce. Asi chci ty děti kontrolovat sám, jako to. Tady nějaký ty od... Ať si klidně zdědí tady Gent, no, to je vůbec. No, tady, to je fakt dobrý tady v tom, jako tady to Česko to má dobrý, že si můžu takhle volit jakýkoliv týpka chci. Jo, a kdybych si zvolil tohle a náhodou bych teda umřel dřív než on, tak bych potom dostal ten to Upper Burgundy, že jo. By se vlastně připojil. Což je dobrý, to je hodně dobrý, to je hodně dobrý. Ty tady nejsou nic. No. Jo, to je takový to opět to stejný, to. Ale přijde to je ode mě, ne? Ne? Není nějak se mnou spojená? Asi ne. Jo, ne, to je zase Anglie. Tak jo, si řekneme, že to ať nás má radši. Jo, hele. Jo, přivítáme skupinu Knightů. Já tady možná nahrabeme trochu pár... Ty. Golden Horde, dobrý.
Opět klasika, že jo, tak ty o to rychle přišli. Chorvati, pitomci jedni, neumějí. Já bych ale si mohl třeba tady nárokovat. No, trochu zlepšit to papeže, ale potom bychom mohli zkusit, ale počkat, nemůžeme udělat feast. Novembrašem. Aha, on zase nastupuje někdo novej? Jo, on umřel ten jeho bratr, ne, budu hlasovat pro svýho. No, je se mnou zpřízněný krví trochu. Jak se jmenuje, zpětině. Tak. Tady to hlásí, že bychom měli skončit, takže já tohle video ukončím a doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like, dejte odběr a já se na vás budu těšit do dalších videí, takže se mějte a čau.